koláčky. Hlas v tvý hlavě jsem byl já. Já vím. Co? Musím se ti přiznat. Byl jsem vzhůru. Chtěl jsem ti dát těmi koláčky pořádnou lekci. Jakou lekci? Z tvého sebeovládání. Teď, když jsi ji dostal, se můžeš věnovat pletení a koukám, že ti to prospívá. A kdy tohle skončí? Co nevidět, to s tebou sekne. Já tomu nevěřím, mám sílu na několik dní, tohle nepřestane. S tou holkou už nikdy nepromluvím. Nemůže mi říkat, jak se mám chovat. Joe, pojď dolů! Už jdu! Dobrou noc. Koláček. Co je? Neříkej, co je, jako by se nic nestalo, když víš, co je. Nechápu, jak někdo může být tak nafoukaný a sebestředný a tak bezohledný. Jo, a ty jsi afektovaná, neskromná a hrozně krásná. Krásná? Co? Řekl, že jsem krásná. A rozkošná. Tak rozkošná, že z toho šílím. Promiň, když jsem tak šíleně rozkošná, proč jsi mě nepozval do restaurace? Proč jsi tam šla s Van Dijkem? Protože mě oslovil. Nedělá se to tak, že kluk pozve holku, když se mu moc líbí. A co když jí nepozve, protože jí má rád? Co? Přemýšlela jsi někdy o tom? Co? Nechtěl jsem, aby se to mezi námi pokazilo. To vůbec nedává smysl. Občas věci smysl prostě nedávají. Jako třeba... Už rozumím. Doufám, že se uvidíme. To není kabelka. Koláč? Dej to pryč. Hodný kluk. Tak už jste zase kamarádi? Vždycky jsme byli. To ne, dohodli jsme se, že na ten včerejšek zapomeneme. Úplně na všechno. Naprosto. Celé to bylo trapné a nepříjemné. A o čem jsme mluvili? Všechno je jako dřív? Jako dřív. Jo, jako dřív. Na obědě? Jo. Splet jsem se. Jo. Co jsme prošvihli? Moje chyba! Musím se ti přiznat, včera v noci, když jsi spal, jsem tě zhypnotizoval, abys udělal koláčky. Já Ten vím. hlas v tvý hlavě jsem byl já. Já vím. Co? Promiň. Pokračujte. Sleduju tě. Už jste zase kamarádi? Jo. Střih. Už bych šla ráda domů. Jistě Dave. zavolal Kdo se to mámě. směje? České znění vyrobila DV agentura v roce 2009. Střih. Fajn.